Ahoj Freak, zdraví vás Defy u 14. části Let's Play na hru Decem 4 na herní rozšíření Hurá do práce. A vidíte, že nám krásně všichni spinkají. Nebudeme je budit, ale už je 5:30 ráno. Já třeba každý den pracovní den vstávám v 5:20. Nevím, proč mám v 5:20, ale tak mi to nějak vychází. A než se namaluju a probudím a tak. Já miluju tu hru, miluju tu rodinu, strašně mě to baví. Zatím nebudu teď dávat nějaký nový lidi do sousedství, protože jsem si docela... před chvilkou jsem mluvila se Smurfíkem a řešili jsme, kolik bych měla dát do obchodu, abych ho tak nějak jakoby rozjela. A on říkal, hele, se 13 000 má, je to nereálný, protože potřebuješ mít, že jo, stěny vymalováno, dlažbu nějakou, pak potřebuješ pultíky, třeba nějaký jakoby vybavení, že jo, a takhle, tlosto, nebudu to popisovat všechno, dveře a tlosto, stojí to všechno peníze a s 5 000 říkal, že to reálný je. Takže budeme šetřit trošičku víc. Já si myslím, že to nebude zase až tak dlouho, máme 2363 v domácnosti a 2500 máme v obchodě. A já to střihnu, než se mě rozbudí. Jajsp! Spacer musí za hodinu do práce, takže já Spacer zbudím, ať se jí chce nebo nechce, ať se jde rychle vysprchovat a možná, že by se mohla dát něco rychle k jídlu. James je vzhůru, má hlad. Hele, nechoď si vzít sám, já ti řeknu, co si vezmeš. Vezmeš si makarony se sejrem, ať se pořádně najíš. Nenadávej, směnu má za 15 minut. Já se podívám, kdy má směnu Kerry, protože bych docela ráda s Kerry. Dobrý, můžeme jít s Jamesem. A vyrazíme společně. OK, here we go. Zase trápení s vězněma, který tam většině nejsou žádný. Come on, jdeme do toho, hajzlové, sakra, kdo tady krát, whatever. Vyslechnu podezřelého. Tebe? Lesta nervy. Tak já nevím. Máme tady někoho? Máme. Yes. Zapsat zločin nahlášení cestou. Of course. Propustit celý. Jak propustit celý? Já ho potřebuji vyslechnout. Potřebuju... Aha. Prohledáme tohle, sice je to jakoby divný. Potřebujeme někoho... A, tohle je tu slečnu, tohle je lepší než všechno ostatní. Zapíšeme nahlášení zločin. On už musí ho prohledat, bože můj. A, on ho odvedl. Super. Takže slečno, jak se jmenujete? Počkejte. Jak se jmenujete? Zoe. Zoe Patelová. Takže paní... Slečno. Počkat. Vypadáte, jako byste právě vylezli z policejní akademie, ale alespoň si umíte správně zapnout uniformu. To je dobrý. To je dobrý začátek. Musím nahlásit zločin, došlo ke krádeži. Někdo mi ukradl srdce. No já doufám, že... A to nebolelo příliš, ale řešíme tady občas jakoby dost jiný věci. Ale když vám teda někdo ukradlo srdce a nebyl jsem to... Já bych si vás takhle vzal dozadu. Takže my potřebujeme vyfotit. Vyslechnout podezřelého. Jak mám sakra vyslechnout? Tady. Slechneme se, ježiško, kořenka, nebo jak jsme. Slečno, jsem rád, že jsem vás poznal, ale já bohužel musím jít vyslechnout kořenka. To je nějaký silný voříšek. Takže pojď, chlape. Slyšel jsem, že jsi udělal pěkný hnusárny. To mi řekneš. Pojď. Sedni si.
Já bych se bej toho moc nespal, takže když to bylo s těma cupcakeama. Jo, já měl hlad a... Hlad. Takže jo, wow, to je hustý. Hele, dostaneš spoustu cupcakeů, když mi řekneš, jak to bylo. Řekni mi, jak to bylo prostě. Není na tom nic složitýho. Tak se vyfotíme Jamese v akci. Takhle se slyšet za tou stěnou, tak hustý. Tak co, hele, já jsem to s tebe nějak moc... Josef vypadá Josefe, vypadáš podezřele, to ti musím říct. A to tady říkají všichni. Takže já bych potřebovala... Ale teda já bych potřeboval... Tak, hele. Někdo mi píše SMS-ku. Budeš mluvit nebo ne? Co? Budeš mluvit? Jo, víš co, my tady máme docela na stanici takový hnusný pavouky, víš. A kdybych tě dal do té postele, kde spíš, tak bys dělal co? Ty ses zbláznil. Jo, ty, to je strašně těžký. Takže jo, jdeme na to. Hele, tady máme všechny fotky, podívej se na ně. My to víme, my jenom prostě potřebujeme z tebe dostat. Jo, ono nám to ukazuje tam nahoře, jak je nahlodanej, super. Takže zkusíme. Hele, takže jak to bylo? Ty jsi namočil ruce do té cupcakeové pěny. Bylo to tak, že jo, té cupcakeové pěny. Volíznul jsi to a dal jsi to tam naspátek, aby to všichni snědli. Všichni snědli, že jo? Ty tvoje, ty. Vypadá to, že podezřelý je nevinným, že toho propustit. Ne, já to neudělal, fakt jsem to neudělal, to byla ta ženská, ona to tam vždycky dala. Já jsem chtěla jí, aby, já jí mám rád a chtěl jsem se za ní, víte co, já jsem se za ní udal. Dobře no, takže, jste volný. Bože můj, to byl trapný případ. S cupcakeama, s pěnou od cupcakeů, zamilovaný, no to snad není možný, počkej, není to ten, co jsme ho my, jakoby to, co jsme ho my zabastli, já už to nepamatuju, whatever. Vyfoďte zločince u přijímací stanice. Můžeme vyfotit tady tohle? Jdeme na to. Jdeme na to, říkám. Vezmeme si tamhle tu slečnu. Tak pojďte se mnou, Barboro. Je mi jedno, za co tady sedíte. Je mi to fuk. Ještě mám si jim otisky. Převez mi to tady za mě, já se jdu podívat, cely máme prázdný, tak já teda nevím, jako koho mám propustit cely, prohledat podezřelého, nemůžu, propustit cely, můžu ještě někoho? Nemůžeme nikoho vyslechnout, nikoho nemáme, takže jdeme analyzovat důkazy. Máme dva, já si myslím, že to James nezvládne. Může ho někdo dát zpátky do celé nebo jí? A má fakt hlad. Zdařená analýza. Úspěšná analýza. Analýza vynesla užitečnou stopu, kterou můžete použít k řešení zločinu. Dohledejte informace v policejní databázi a prohledejte zločince u přijímací stanice. Když my tady žádného zločince jako nemáme. Hele, tady máme.
Proč ji zavírají sem? Proč to dělají? A tak, prohledáme někoho, vyhodíme z toho, z kompu. Projíždět policejní databázy. Uhni! Mám něco důležitýho. Ty vole! Co dělá? Jo, dohledat. Oh, she is. I'm so stupid. Come on! Máme to v pohodě, jakože budeme pokračovat příště. Máme to taky furt... Máme to furt takový... Do kolečka dost. Krát dneska jsme teda vyslýchali poprvý, to mě bavilo. James už má za hodinu padla a asi se počůrá. Tak, dáme ho, aby se vyčůral. Má hlad. James odhalil, že podezřelý je teenager. Může vyhlásit policejní pátrání. Ale nechme to na příště. Já si myslím, že se vedle docela dost dobře. Nadprůměrně dobře. Potřebuje se dobře nadlábnout. Jestli ta Spacer nic neudělala, tak já nevím, co bude dělat. Oh, wow! James odvedl úžasnou práci. V budoucnu na něj čekají nové frčky a hodnost. James byl povýšen na pozici desátní, bude teď vydělávat o 10 víc na hoďku a celkem tedy 38 na hodinu. Také dostal následující bonus. Držák na ručníky, kovová police, police osamělého muže, ledová ocel, smraďochová závěsná lavička. Zrcadlo těžké časy, osamělý spáč, nepřekonatelná. 224 dní simulého nu. Teď jsem si vyprskla na to, na mikrofon. Nefritová cela, děravé zadržovací dveře, dávkovač, jedna porce spravedlnosti, bezvýchodnost, ani to neskouší, jako jeho další směna začne jeden den dovolen. Hej, já si nebudu doma stavět jako vyšetřovací vazbu. OMG. That's fucking weird. No doma, já se na tu parádu podívám. Oh my... jako fakt! To snad jako ne. Jako fakt, my to můžeme všechno prodat, jako já... Nejsem si jistá, jestli on to může koupit nebo ne. My se schválně podívám, jo. A zobrazit vše a dáme si to vysortovat podle... A hurá do práce. Samozřejmě, že vím, že lepší foťák zoomuje a tak, to mi nemusíte vůbec psát. Ale prostě na ně nemáme peníze. Nemáme na ně peníze. A můžeme si to pak ve finále všechno koupit. Takže já... Kde je toaleta? Myslím, že bychom to měli mít všechno zpřístupněný. Ben Kostík, ten je husky. Vysamete ty truhlíky. Já teda nevím, ale nemůžu najít tu toaletu. Jo, je tady. Dobrý, tak my to všechno prodáme. Na co to mít? Já si myslím, že... Jak to je prodat vše? To nejde. Myslím si, že... Někdo bude mít ohromnou radost, protože... Tohle nám fakt přinese hodně peněz a děkujeme Jamesovi. Protože my budeme moc rozjet odchod! Já obchod! Takže jo, dáme jí tam 2,5. Ještě nám 5 zbyde, tak já jí tam dám ještě 1000 navíc. Uvidíme. Stejně máme spoustu peněz. Díky bohu, Jamesy, díky bohu. Nemusíš vyslýchat doma, já si myslím, že to je to. No a já bych řekla, že je na čase, aby jsme teda jeli nějak něco tvořit, jako co se týče toho obchodu, aby jsme to rozjeli. Ty si běž dát najíst, ty si běž dát jídlo a dodal tohle, než neplejtvejte s tím. Jak kdyby to věděla Violet, položila rozjedené brownies.
a říkala si, já budu mít obchod. Spacer, máš práci nebo jak to máš? Já jdu až za 3 dny do práce. Nechtěla bys si se mnou do obchodu? No jasně, v pohodě. Spacer není tak zlá, jak se zdá. Spacer, ty jsi nevzala ty brownies! Dýchám. Ne, nevzala, to nebyla Spacer, ok, já jsem si zvala, že ona jí vzala ty brownies, ježiši Maria. Holky, spletli jste se mě, a zvlášť, když jste do sebe zamotaný, ale já úplně viděla, jak jí toto Spacer bere, protože ona si je tam položila. Tak fajn, beru zpátky, takže teď konc dáme. Počkej, a proč se ona teda nenajedla? Mně přijde, že fakt ty sladký, jakoby oni moc nedají. Hele, holky, dejte si nějak dokupy. To brownies tam dejte. Otevřít. Dej si tohle. Ty jsi na tom jak, Spacer? To má taky hlad. Juhuši, proč to pokládáš? Dost, tím jídlem všichni mystifikujete. Come on. Šup, najíst všichni. Co je, Spacer? No nevím, prý někdo vzal brownies, nebo co. A přitom toho dělá na mě, že jsem je vzala, já jsem měla svoje. Hele, tak dost já brownies, už to máme dost. Jelikož já jsem se naučila opravovat věci, tak já jdu opravit tohle. Teď kdyby dostala pecku, tak by to bylo fakt hustý. Tak, ty to spravíš, půjdeš na záchod, půjdeš se rychle sprchnout a mohla bys se tady jít provadit analýzu. No je vidět, že ti to fakt jde, jako. Jamesy, nemej to, nech nám to. Ještě abych to měl. Takže co mám dělat? Já si jdu lehnout. Jsem strašně utahaný. Tate přišel, to je skvělý. To je tady to fakt jako frčí, jak tady jsou všichni. Tady mám odpadky, potom ještě dám. Tady jsou prachatý, prachy, já. Proč? What? I don't get it. Takže jedem. Cestovat, co? Se Spacer. 2 bláznivky. Já si myslím, že Spacer už není naštvaná, ne? Tak, šup. No a to jsem na začátku asi neřekla, že vlastně bych chtěla ještě jakoby jeden obchod třeba do budoucna. A ten by byl v lázeňský oáze. Ale to ještě uvidím. Tak, tohle je naše. No a jsem zvědavá, jakože vůbec si to nedokážu představit, jak to bude vypadat a tak, co mám dělat, nebo vůbec, absolutně. Já teda nevím, jsme tady, ale ona tady Spacer není. A ani tady jakoby bejt nemůže. Tak já jí dám asi skvělé vaření. A tenhle by mohl, ale toho můžem. Ona nemůže možná, protože je ufón a to je diskriminace. That sucks really. Tak jo, tak já si myslím, že by mohl... Já nevím, mně se zdá, že prostě James a Violet se k sobě jako vůbec nehodí. To už by se mi jako k ní víc hodil ten Tate. Já nevím. No, máme 4400, počkej. Aktuální obchod. Prostředky aktuálního obchodu. Jak 4400? No, já tomu nerozumím. Jo, 6000, už to tady máme.
Tak, potřebujeme nějaký určitě základy. Stěnu a tak. Fajn, konečně. Tak, jak to uděláme? Kolik to O! To bude prostě furt strašně málo. To bude furt strašně málo peněz, si myslím. Když tak si můžeme ještě něco převést. Tak, to by mohlo tak jakoby stačit, ne? To by mohlo jakoby tak stačit. A tak, tady si dáme dveře vstupní. Co to je? Proč to je? Střední dveře. Já si jdu zatím hrát jakoby s těma oknama tak a pak to střihnu, že budu dělat vnitřní vybavení, jestli tam bude něco zajímavého. Ok. Takhle to vypadá zatím a zvenku a vevnitř je to takový základ a nechtěla jsem jakoby to nějak přehánět, vevnitř je to vymalovaný a tak. A teď se mrkneme teda na tu výbavu, máme 2000, jo? Máme 2000, kasa stojí nějakých 50, to jsou taky zanedbatelný a zanedbatelný položky. Každopádně určitě chci udělat nějaký jakoby takovýhle hezký věc. Já nevím teda, jak to funguje, jo, ale jdeme se podívat teda takhle. Asi potřebujeme nějaký pult, jo. Takže pohodlí? Ne, blbnu. To je asi úplně normálně standardně, jako to je všude. A já jsem se tady stála takovou úžasnou kuchyni, ale samozřejmě je to drahý, takže to tam nebudem používat. Dáme tady ten základní standard. A nejsem si teda jistá ještě jakou barvu, možná, že tu šedou, to se sem hodí. Pultík by byl asi tady někde, ve prostřed. Teď si nejsem jistá, jestli už teda nepřeháním, přeháním, že jo, samozřejmě. Dáme si tam zpátky ten obchod. A teď, plastový ukladač odpadků. Dávkovač pěnového mýdla. Potřebujeme tam určitě mít nějaký. Wow. Určitě bychom tam potřebovali mít nějaký záchod časem. Nebo asi co nejdřív, protože. Šmar, mě strašně lítají tady mušky nějak. Nevím. Nevím, proč tady jsou. Určitě bychom potřebovali, že jo, záchod. Určitě budeme potřebovat záchod. Nevím, jestli nám na něj vystačí. Každopádně já teď potřebuju kasu. Pokladnu, dáme šedou. To je do barvy. A budeme potřebovat. Proč se nám to roluje takhle? Třeba mi to bylo takhle. Nejsem si jistá, jestli teda bude moc ona zatím sedět. Dáme tam nějaký osvětlení. Nějakou lampuš. Třeba tohle, to je strašně sympatická. A není to asi moc na osvětlení. Tak tam dáme. Wow. Tak kolik to je za 85? Are you kidding me? Are you kidding me? Nejradši bych tam dala takový ty panílky. A teďkon zase nevím, jak se dělají, tak to si budu muset zase vygooglit. A tak jsem je našla. Smurfík mi pomohl to rychle zadat. Já tam dám takhle. Dvě tyhle ty větší. Do každého rohu. Kde jsou? Kde jste? By to bylo takhle, rovnoměrně. A jedno menší dáme. Počkat, jak seš. Takhle seš. A čekat, tohle to bychom dali sem. Já si myslím, že OK, tak máme tady neviditelný světla, ale se fakt jakoby nechce. Nechce se mi dávat prachy zase za jiný. Tak, to bychom měli a teď konc co?
co vlastně budeme dělat? To je otázka. A já jdu vymýšlet. A stále jsem nic nevymyslela. Každopádně, máme tady stylosklo, tento stůl je tak elegantní, že se mu jiný nevyrovná. Já nevím, počkejte. Veřejné a to je obchod přímo, jo. Takže to máme. Policová jednotka, průmyslový inventář. Takže sem bychom mohli dávat teoreticky nějaký věci. Prodejní police, prostý zisk. Tlasto, to je hezčí vohodně, jako tlasto je fakt hnus. Ještě zkusíme tomu změnit barvu. Budeme to mít do té šedý. Podstavec cikcak, co to je, na co to je? Krista pána. Na co to je? Podíváme se. Od začátku do konce, vypadání parádní police. Tady mám nějaký mrazák, hlavně tomuto produktu před jeho výrobcem říkejte lži mrazák. A rozhodně vám to ale přijde na jazyk lži mrazák, protože vůbec nemrazí, v něm prakticky poková teplota. No a možná, že bychom teda se mohli dát jednu už figurínu, na ní bychom mohli naplánovat nějaký obleček a zatím dáme teda jednu. No, nová, tyjo, tohle se sem hodí, jupi. A máme tady dokonce dekoraci, tyjo, that's fucking awesome. Yes. A co je tohle? To je taky hezký, to se mi líbí, zatím to tam nebudeme dávat. Ten krystal se sem taky docela hodí, každopádně. Police, co to je tohle police? To je normálně bar? Wow. Dáme sem tady tohle. To stojí 120, já se chtěla říct něco z prostýho. Dáme tu fialovou, ta hezčí. Tak, super, to bychom měli, já si to uložím v rychlosti. Nevím teda, co se teď bude dít, jo, absolutně, protože nemáme nic co prodat. Já bychom mohli nafotit nějaký fotky. Já ale nevím, jestli budu prodat fotografie. Tancovat s manekýnem, vytvořit úbor, změnit pózu. Změníme pózu na hravost. Of course. A jdeme teda vytvořit úbor. V nástroji semíka samozřejmě bude to... Jak to, že nemůžu dát to tlustou? Jo, můžu, já se tady můžu s XXL módou. Dáme teda... poněkud plnoštíhlejší tvar ženy. No, takový lehce plnoštíhlejší. A nebo nedáme. Já jsem teda chtěla jako teoreticky. Já to chci jenom vyzkoušet. Tak dáme klasicky normálně prostě hubenou figurínu. Tak. A teď vybereme nějaký model. Budeme prodávat. Policejní úbor. To je dobrý nápad, ne? Ale nevím, kde jsou k němu kalhoty. Počkej, tak já zkusím balíčky, hurá do práce. Jo, tady máme k tomu kalhoty, yes. That's kind of sexy, isn't that sexy? A zase se to vysortujeme podle hurá do práce. Jo, to je přesně to, co potřebujeme. Samozřejmě, že k tomu budou patřit i tyhle ty úžasné brýle. Mě to teďko připomnělo film Terminátor. A ještě dám nějaký ponožky a je to. Myslím, že dobrý. Já bych si to koupila třeba jako. Jak kecám. Máme to tady a jdeme prodávat. Počkat. Nevím, jak to jako funguje. Že to chci jako otevřít. No to nejde. Jo, aha, já hraju zaspět, ty vole. Nastavit jako hlavní, co to už je hlavní vchod, samozřejmě, že jo, proč ne. Tak, oblec manekýna, změnit pózu, koupit oděv. Co tady? Udělat nový majetek. Nastavit ceny obchodu. Dáme levný. Ona potřebuje čůrat, to je na tom to nejhorší. Zaplatit reklamu. Krátkodobá webová kampaň, to by nám mohlo pomoct. Prodáváme jeden
krásný úbor. Ještě, že máme toho Jamesa, že to vyfasoval. To je trhlý, jako. Mě docela zajímalo, když třeba vyfotíme... Počkej, hlačky, tak zkusíme. Zkusíme jít takhle sem. Wow. Ještě jednu fotku. Jasně, sluší ti to. Hele, tak teď se trošku na touch, baby. Máme nějaký fotky. Zkusíme se mi jakoby dát. A nevím, jestli... aha, máme zavřeno. Za chvilku otevřeme. A teď konc. 6000 nám žádný převod peníze. 172 nám zbylo. Výhodný body. Zpráva zaměstnanců. Uniformy zaměstnanců. Prodat tento obchod to nechcem. No ale já bych chtěla jakoby... přidat rámeček. Přidat rámeček, ať to vypadá jakoby pěkně. Přidat mezi vzpomínky, prodat fotku, jako jak prodat fotku, dát do prodeje, dát do prdele, a teď vytvořím ještě kopii třeba tady tohodle, počkej, to už nejde, v prdeli, sakra, nebuď prostá, otevřeme obchod, je otevřeno, ty můžeš se jít vyčurat do křoví někam? To je divný obchod. To je fakt divný obchod. Nemůže se s ním povídat. On vlastně jde tančit, že jo? No jasně. Je to úplně jasný. Tak co jiného by tam člověk jako chtěl dělat, že jo? Ale pojďte! Si koupit. Fuck. Mluvit se sebou. Ona se zabaví. Ona je v pohodě. Hele, první blázen. A dobrý den! Dobrý den. Dobrý den! Jste můj první zákazník. A vy druhá zákaznice. A vy třetí. To bude to reklamo. A zatím tady máme toho málo. Já totiž nevím, kudy se vlastně jako budu, kudy se budu jako by to. Vás tady je, teda najednou. Každopádně můžete se podívat, máme tady pravou policejní uniformu, samozřejmě nemůžete zneužívat. Z toho by někdo mohl mít problémy. Ale je na Halloween perfektní a tak. Pak tady máte takový fakt dost vysoce kvalitní fotografie. Takže, jak já mám jakoby markovat? Proč je to tady takový světlý divný? Já bych potřebovala možná, jdete nějak nastavit jakoby ty, nejdu. Přijde, že to jakoby moc svítí. My jsme to nechali jenom takhle. Like. Furt tak divně svítí. Sám omlouvám, že tak divně svítí, ale my tady máme nějaký problém. Problém, že nemám na světla normální. Dá se naklonovat to prdínka. Jak se to jmenuje? Show hidden objects. Oh my god, it's not working. I'm screwed up. Proč to nejde naklonovat? Já jakoby bych to potřeboval. Tak já na to prdím. Bude tady tma. Proč se mi svítí tohle světlo? Bronič, Nilsi, Janu Borbs, Prispa Karif, Bobi Epinu, Gorsoy. Ono to je zaplý. A nebojte se, světla budou. Já se omlouvám.
Můžete mi ještě prosím půjčit tisícovku aspoň. Tak děkuju, tak dáme ty světla, to se prostě nedá nic dělat. A osvětlení. Vlastně vypadá dobře. A docela dobře i to svítí. Tak, super. Tak, už je to lepší, já se omlouvám za to nepřirozené světlo. Jak to, že mám... Jo, to je domácnost, já se vždycky úplně pokud se někomu chce čůrat, bohužel nemáme tady zatím... A zatím... A, žádnou toaletu. Já nevím, co znamená tohle. Aha. Takže můžete si kupovat. Prosím, rychle. To někdo nekupuje. Já nevím, jak mám přemlouvat, jakoby. Já bych vám namarkovala zboží, ale já nevím, jak to mám udělat. No, jak to mám jako namarkovat, nebo co? Ono se chce čůrat, teď já nevím. Asi si budu muset najmout zaměstnance. Ale proč nemůžu jako markovat já? Tak, ještě, že mám přítele na telefonu a ten, kdo má nad sebou košík, tak chce platit, ale já si obávám toho, že si budu muset asi odskočit nějak. Ale peníze na to ještě jakoby budou. Teď, kde já to udělám? Samozřejmě, že si můžu udělat nějakého zaměstnance, ale já na to prdím. Fakt by bylo dobrý tam mít i mikrovlnku a takové věci. Oh my god. No. Ne. Tak. A šup. Už nemůžu. Tak, super. A bum, bum. Bum, bum. To bychom měli. A šup, šup. Tady to ani nepotřebuji mít nějak to. Potřebuji nějaký normální laciný dveře. Za 90? Za 90. Ty nám budou stačit. Nejsou tam bílý úplně. Šis. No, to vlastně jako to okno. Fajn, a teď konc toaletu. Nejsem si jistá, jestli budeme na ní mít. Nějakou úplně základní máme. A zajímalo by mě, jestli budeme mít třeba na tohle. Ještě máme. Fajn, that's it. A chviličku, počkejte, já se jenom odskočím. Jak už se jí chtělo. Namarkovat zboží. Jdeme na to. A takže můžeme. Já nevím, jak to znám, jakoby... A, ona to fakt zmizlo. Takových za 12. Spacer, wow. A! Můžeme jí sem přenést. Paráda, jak to? Jak to, že to nešlo? Hele, tak Spacer, radši běž domů. Doufám, že půjde jenom ona. Já si to uložím. Jinak nechci. Já nechci jako odejít zatím ještě. Tady máme kšefty. By bylo dobrý, kdyby si někdo koupil ty oblečky, protože si myslím, že ty oblečky by byly za víc. Tak, vyprodáno. Můžeme doplnit zboží za 10, jako, jestli se to vůbec vyplatí. Tak trošičku zvýšíme tu marži. Jde to.
po zavírací době, tak můžeme to zítra. Tady dítě. Tak kde se ještě celé něco koupím? Koupíte se ještě někde něco, abych to tady potřeba docela... Je, tlostéská slečna, kdo to je? Hayley. Hello, girl. Nice hair. Kost to spaní bude platit? Já nevím teda, kdo si to koupí domů. Komu to jako přijde? Komu to jako přijde nějaký dobrý? Tak to vlastně si koupí. Trvá to docela dlouho, oni jsou na to nějakým... myslím si, že mody. Že to nemarkou tak dlouho. Chlapeček si chce taky koupit. To by mi tady skoro vyprodaný všechno. A Plasta si chce koupit asi... policejní uniformu. Už to by mít skoro všechno prodaný, jabý! Ona si to pak koupila, vyprodáno. Tak ještě jeden poslední obraz lidi a zavírám. Úbor za 201 si koupila. Ty vynášej. Určitě si to kupte, je to parádní, zítra už to mít určitě nebudeme, je to unikátní. Oh shit, ona se s ním pohádala. Aha. Tady je někdo nějaký mimozemšťan, mám také pocit. A tak Plasta, ta je nějaká... Běžte pryč. Běžte pryč, když si to nekoupíte, běžte pryč. Go fuck yourself. Oni se hádají všichni. Nemůže se někam uklidnit, třeba na záchod se ne. Běž si vyčistit zuby, umýt si ruce. Tančí s manekinem, no paráda. Jako ať to klidně nikdo nekupuje, mě to je jedno. Kelly musí za chvilku do práce. Hajte lidi, to, že se neprodal, vaše smůla. Sakra, já musím zavřít, mám hlad. Takže jo, paráda, někdy jindy. Končíme, nazdar. A já jdu taky domů. Čios. Máme tady pak nějaký výhodnostní body, které nám tady blikají. A možná, že to ještě stihnu. Wow, můžeme si tady kupovat různý věcičky. Rychlejší markování. Paráda. Takže to jde koupit i takhle. Máme 120 prodejní výhodnostních bodů. A baví mě to, strašně baví ten obchůdek si hýčkat. A co se týče toho ateliéru, ona ho může mít teoreticky i dole v suterénu, nafotit nějaký fotky doma, pro ní by to asi bylo lepší. Co se týče toho obchodu, ten může být zatím jenom takhle smíšený, dokud se nenajdeme, dokud nebudeme vědět, co chceme a co chceme pořádně prodávat, co nám sype. Určitě nebudu zavrhovat tu módu, protože to je super. No a já si myslím, že to tady ukončím, protože ta část byla trošku delší. Bylo to tím, že jsme vlastně zařizovali ten
ten obchůdek, máme ho, yes, we've got it, máme 3000, já si podívám, kolik jsme vydělali, 403 má Violet's Shop, to není vůbec zlý, to není vůbec zlý, zkusíme příště nějak naplánovat další oblečky, nejenom uniformu, a zkusíme udělat módu pro plnoštíhle, dvě figuríny, kluka a holku, jak ona chtěla, třeba pak budeme pokračovat s normální módou a tak, a yes, I love it. Já jsem si to fakt užila, doufám, že i vy, jestli jo, tak mi dejte palec nahoru, moc krát vám za něj děkuju. A je to pro mě taková odměna. A je to taky poznatek toho, že se vám to líbí, ta moje tvorba, že jste rádi, že se na to můžete koukat. A yes, to mě motivuje. Mějte se úžasně, skvěle krásně, hrajte simíky, příště zase ahoj, těším se, mějte se úžasně, skvěle krásně. A yes, ahoj, please, ahoj, ahoj. We'll be right back.